Já, Petr, odevzdávám se tobě, Hanko, a přijímám tě za manžel. Slibuji ti věrnost v časech dobrých i zlých, ve zdraví i v nemoci a v hojnosti i nedostatku. Chci tě milovat a ctít po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí. Snadný být úspěšnou partnerkou, úspěšným partnerem v dobách zdaru, štěstí. No, v dobách, kdy se něco nedaří, kdy jsou neúspěchy a pětí, tak se právě po vás bude žádat asi tolerance, respekt, úcta, jemnou druhýmu. Myslím, že vy dva zrovna tyhle vlastnosti, tyhle charakteristiky máte. Vy jste je ve správný čas vytáhli a váš tak tím pádem. Nedivme se proto, že odejde tam i naše děvče. O takovém ženichu se nám totiž zdálo. Vyčíst jemu co? Je málo. Přejeme vám všichni, že jste krásný pár. A teď pozdvihni všichni číše na života dárky.